Vyzvědače vedl stopař Hunáč. Nian mu řekl, kterým směrem mamuti táhnou. Nezdržíli se cestou, mohou zde být ještě dnes. Vlčí dráb vedl hlídku na kopec. Zbylí lovci v ležení se radili, jak uspořádat lov. Na kopání lapacích jam není již čas, Nezbývá, než aby se tlupa směle vrhla na některého osamoceného mamuta a způsobila mu oštěpy co nejvíce otevřených ran, aby ztrátou krve zeslábl a padl. zdaří se to, nechají lovci kořist na starost ženám a budou pronásledovat stádo dále a snad se podobně zmocní ještě jednoho nebo i dvou mamutů. Nutno zachovávat hlavní pravidlo – útočit hromadně ze všech stran – Jakmile se mamut vrhne na některé útočníky, musí lovci i hned napadnout mamuta z druhé strany a tím útočníky zachránit před jistou záhubou. Bude to tedy lov velmi nebezpečný, neboť rozlícený mamut uchopí lovce, který se i jen maličko opozdí strašným chobotem, mrští jim ozem nebo ho rozšlape ohromnými tlapami. Často se na takové události vzpomíná při táborovém ohni. Toto nebezpečí smrti však lovce neodstrašilo, naopak vábilo je. Čím větší nebezpečí, tím větší hrdinství a sláva lovců při úspěchu. Porada už měla být ukončena, když se vyskytl nový nápad. Mamutík najednou vykřikl, zubři v bažině, mamuti v bažině. Chtěl tím říci, že se povedlo zahnat zubry do bažiny a tam je dosti snadno zdolat. Podobně by se to mohlo zkusit i s mamuty. Lovci chvíli přemýšleli, než pochopili, co vlastně mamutík myslí. Ale pak jásavým pokřikem pozdravili tento výhodný plán. Zaženou mamutí stádo do zrádných bažin a tak mohou ulovit několik mamutů bez velikých nesnází. Hoj, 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 mamuti do bažin! Návrh byl přijat a lovci kvapně připravovali velké a ostré oštěpy. Bude jich potřebí mnoho. Honem shledávali v táboře, kde jaký vhodný kus dubového, jasanového, habrového dřeva a ostřili je na oštěp. Špičky ještě utvrzovali v ohni a pak je načisto hladili drsnými kameny. Lovec rváč procházel ležením a každému vykládal, že jen rázný a silný vůdce učiní v tlupě pořádek a povede ji k úspěchu. Měl v jedné ruce tři oštěpy a v druhé pádnou sekiru s kamenem ostře špičatým. Mával sekirou nad hlavou, aby budil pozornost. Je přece tak silný, že se nikdo v tlupě neodváží postavit se mu na odpor. Žvanivá z křehule mu řekla úlisně, že by on měl být náčelníkem tlupy, jedině on. Rváč se samolibě ušklíbl, ale nepřisvědčil jejím slovům. Ještě nepřišla pravá chvíle. Z dálky bylo slyšet trojí zahoukání. To vlčí dráp na kopci dával znamení. Mamuti v dohledu. Všichni vzhůru, velký lov začíná. V tu chvíli ovládla všechny jediná myšlenka: lov na mamuty. Nikdo už nemyslel na rozmíšky, nechali všeho a každý jen usiloval přispět k úspěchu společného podniku. Jednotlivec tu nemá žádné naděje. Společný prospěch je podmíněn společnou prací všech členů. I ženy jdou za muži, nesou zásobní zbraně a budou při lovu pomáhat mamuty obkličovat a křikem zastrašovat. I několik starších hochů provází výpravu. Uplatní se jako rychlí poslové mezi skupinami lovců a jako dobří zvědové, kteří se v mžiku vyšplhají i na vysoké stromy, bude-li potřebí. Unavený Jan spí tvrdě ve svém stanu pod soškou, která mu opravdu přičarovala úspěch na výpravě za novou ženou. Jeho ščekta tiše sedí před stanem na drnu a nijak se nezajímá o lovecký ruch v táboře. Tábor je už skoro opuštěn. Zůstali v něm jen ještě dvě starší ženy u ohně a drobné děti z kopce přiběhl k odcházejícím lovcům vlčí dráb a potvrdil, že se mamutí stádo skutečně objevilo v neveliké dálce mezi posledními výběžky vrchů a dý. Blíží se proti proudu řeky, je četné a postupuje roztaženo v několika oddílech. Také od Hunáče přišel posel se souhlasnou zprávou. Vzkazoval, že radí, aby se lovci zatím dobře ukryli. Mamuti nesmějí lovce spozorovat předčasně, mohli by zahnout jinam. My víme, co dělat, nevrle vykřikoval rváč. Hunáč dobrý radit dětem, ne lovcům. Mamutík se zastal dobré hunáčovi rady a dokázal, že se tlupa rozdělila na několik skupin. Vlčí dráb se stoupí z kopce a bude s několika lovci hlídat výšinou stranu. Hunáč se svými druhy bude mít na starosti pobřeží die a zabrání mamutům, kdyby snad chtěli zahnout přes vodu. Mamutíkova družina se skryje v záloze, nechá mamuty přejít a požene je pak před sebou do bažin. Ženy zůstanou schovány zde v údolu a pokřikem zastraší stádo, kdyby snad chtělo zabočit směrem k ležení. Tak loví vlci v zimě pochvalovali lovci plán a hned napodobili rozdělením načety vlčí chytrost při útoku na silné stádo. Rváč ovšem bručel a nespokojeně volal. Hr sem, hr tam, drobíte tlupu, všichni na jednoho mamuta, hr! Mamutík i jiní lovci pohlédli přísně na rváče a nedbali jeho řeči. Podnik začínal slibně. Mamutí stádo se blížilo víc a více. Už bylo lze rozeznat jednotlivá zvířata v první skupině. Za březovým a olšovým porostem se pohybovaly hřivnaté hřbety druhé skupiny mamutů. Někdy se objevil ve výši dlouhý ohnutý chobot, mávající ulomenou větví a zasvítili bílé oblouky ohromných klů. Rozestavení lovci jsou jako v horečce. Oči se jim bliští a oštěpy křečovitě svírané chvějí se jim v rukou. Mnohým z nich stojí na čele krůpě je potu. Vlčí dráb dává znamení zakrákáním, že se vše dobře daří. Také huňáč se ozývá od řeky krákáním. Mamutík se chystá v úkrytu, že už už přijde okamžik, kdy zaskočí stádo a požene je do záhuby. Schován za keřem, ostražitě pozoruje každé hnutí mamutů. První mamuti už jsou tu. Velký mamut prošlapává cestu mlázím. Kýva je chobotem ze strany na stranu, ulamuje v chůzi ratolesti a strká si je do huby mává velikýma ušima a zahání tak obtížné komáry. Za ním ostatní mamuti rozšířili uličku a ušlapali ji tak, že je z ní široká cesta. Jeden mamut se podrbal o strom a ten se zlomil jako stéblo. Mamutí mládě utrhlo z poraženého stromu chobotem celý vršek, táhne jej po zemi a hraje si s ním. Mamuti jdou zvolna a klidně Předu netuší nic. Drobní, hraví mamutíčkové se pořád pletou starým pod nohama. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagram. Díky audio.